Cenu rektora za mimořádnou uměleckou činnost studentů Ostravské univerzity získává doktorka Veronika Rovná. Veronika Rovná je talentovaná operní pěvkyně, kterou řadíme mezi špičku ve svém oboru. Navzdory své mladé umělecké kariéře již dosáhla řady významných úspěchů, například vítězství v nejprestižnější pěvecké soutěži Antonína Dvořáka v Karlových Varech. Na své domovské scéně, Národním divadle Moravskoslezském, nastudovala již přes 20 rolí. Hostuje však také ve velkých rolích v Praze a Brně. Zkušenosti má i ze zahraničí. Pravidelně zpívá s mnoha symfonickými tělesy a je hostem významných hudebních festivalů. Dámy a pánové, doktorka Veronika Rovná.